tady je ukázka na showroomu číslo 2. Tak já ti ukážu, jak louška sterilizuje vysavač. Jo? Vidíš, že louška sterilizuje vysavač? Želo. Želo, sterilizuje vysavač. Tak. Potom. Tady. Tomika, mám to, koukej na video. Tak si to užijte v bazénu. Že jo, mami? Mamka řekla určitě, jo? Ještě tady to. Cože? Máte, tady máte. Nic. No. A Julinka je tady u nás. Že jo, Julinka? Ale jak je ten jeřábek takhle, tak tam jsme přišroubovaný a tím nakládáme. Horolesky mě přišla. A to je konec.